blížíme se ke stadionu, tak vás tam opět zdravíme a sledujte s námi, jestli britská závodnická zelená nebo v minulém kole to bylo 1,165 a teď je to 1,145. Je 8. a 9. místo. Startovní 26 na 8. místě Jakš a na 9. místě 13 Jordan, který ztrácí 154 tisíciny, ale teď mi vlastně dochází, že 13 Jordana už nemůžeme počítat do celkového pořadí, protože za chybně provedenou startovní ten nevykonal, takže už mu také zavlála černá vlajka.